sorry. Co ty lidi, chtěla jsem vám povídat, že jako teď jde takový příběh. ne, jo, jde. A ptá se za zvuky v pozadí, tady je brácha. Tak chápete? Takže chtěla jsem se ještě zeptat, že jaký byl den ve škole. První den školy, tak jako chápete. Jak jinak, jako po prázdninách, když přijde do školy, tak... Říkáš mi Trixu něco, chápete. Takže prostě nevím, netuším, já... Nemusím možná menší jas, že jako, když to dám nedělku, tak je to moc cítit, ale dám si normální jas. Myslím, že byli ve vlakové stanici, jo, ve vlaku, takže dám na dolní, jako, chápet. Jo, tak nevím, jak dlouho tu budu natáčet, ani na hodinu, protože hodina je moc, tak chápete. Jo, takže, by the way. Můžeme jít na to, nebude tak nějak dlouho zpět, takže to je uprdele. No jo. Takže si prostě odložíme ty listky, nechcích nestratíme, jo? Jo, dobrá, jo, dobrá, kamo. Takhle, ještě dobrá. Takhle, no. Dobrá. A nevíte, když se Segra zobudí? Ne, nevím, víš, protože teď by si měla jít spát. Takže vám to praví, jo? Jdu tě zaspat. Hoj, čumím, proč mě zaspala teď ticho, jo? Kamu, proč? Aha, já mám tady tohle, kamu, teď jsem to dosrala. Píčo. No, dole vkládá toho bílé, to se povídat. Nevím. Jdu spát. A nikam ne... sleep. Ale jo. Ahoj, přenesuji. Takže po přenesení. Dobrá, teď jakže přenesla, jo? Dobrá, tak co jako bylo z ní, když jsem spala? Jako dobrá, dá se, no. Ok, tak to by bylo dobré, no. Jako doufám, že jsi se do ní nezamiloval. Co jsi v životě byla, ty jsi nejkrásnější. Děkuji. Čau, čo si chcel ještě predtým, čo si písal? Kámo. Hej. A kedy pôjdeš von? Neviem. Dobre, čau. Konečně. Lásko. Dobré, pojďme nějak o samotě, jo? Dobrá, do vedlejší, no, prostě vagonu. No, nevíš co, no jasně, že jo. No jasně, že jo. Dobrá, pojď. Dobrá, jdu, musíme být nějak do samotě, ne? No jo. Kámo, já tohohle typka tady musím dát konečně hát. Takže bude zastavka, prostě dám ho hát, jo. Kámo, ani si nevím teda fit. Pojď. Dobrá. Klam. Dobrá.
jsem něco chtěla, jo, přesně. Kamo. Dobrá. Zastavka je na znamení. Jmenuje se Jurkovičová. Nevím, jestli dal někoho IDK, jo. Prostě ani nevím, jakou jsem dala. Takže prostě, chápete? No. Ach, dobrá, vystupuji. Tenhle nadpis tady nechám pěkný a dobrý. Dobrý, no. Byl to... dáme jenom dňu. Čekat, prostě představoval jsem jeden den. Konečně jsem doma. No, budu doma. Dobře, tak co jsi chtěla? Já ani nevím, vlastně. Schválně, jo. Bro. Dobrá, tak... Dobrá, já jdu tady. Čekajovská jídám. Jakože už večer. Já prostě se do večera rozprávali. Si říkali o těch láske, jo? Prostě... Kamo, asi jen zkoumám. Co tady má čekat? Dobrá. Tak skočili jsme. Jo. Dobrá, konečně. Kamo. Vždycky něco otevírám, jde zpovědat. Čekat, jdu jim ještě zavřet volný zavěsy. Dobrá, pomalu. Kamo, na lampu. Nechápu proč, zapínám lampu. Kamo, ne. Dobrá, jen potichu. Kamo. Dobrá. Je tady. Dobrou. Dobrou, lásko. Čekat. Klau. Dobrou. Jakže ráno? Dobrá. Konečně, máme tu, jo. Čekat. Tenhle trend, kamu. Už mi sere, prostě začíná být. Prostě začíná to být trend. Jako ten dance. A prostě nevím, jak koupit. Dobrá, začínáme příběh zase. Dobře, jsem spalo. Tady to dám, jdem spanu. Takhle jsem si brýla a jdu malou zobudit. Tak zpět. Potichu jen. Vstávej. Čekaj, jak se jmenovala? Myslím, že je Laura, dobrá. Laurinko, vstávej. Vstávej, prosím tě. Je ráno, rychle. Čekat. Dobrá. Cože ráno? Utíkáme. To ani nemyslím vážně. Cože, tohle se nemůže stát. Utíkáme. Bum. Musíme utíkat. Ty se nestydíš? Cože?
přestávkově na znamení je tady Slovensko Prešov. Kamu? Musíme vyčkat, jinak se zabiju, no mě zabiju. Bro, you are okay, pojďte. Alex, nejdeš Franko? Bro. Nejdeš za mnou Franko? Rychle. Rychle pojďme. Jak mi drbne. Mám ještě kole. otázku. Mám ještě otázku. Rychle. Že tě Velka zve, keď děti Pojďte, volá. jinak dávám kabuš. A jak, ako kde? Veľkým písmom, len aby som vedel. Jsem tady. A počuješ dačo? Fú. Počuješ? Alex? Všechno jsme vystihli. Dobrá, ale rychle, Alex. teď můžeme jít na Slovensko. Jone. Come on. Come on. Jone. Bro. You're. Bro. Wow. You're. SpongeBob, what are you doing? Oh wow. Oh wow. Oh wow, wow, wow. Aký SpongeBob. Nevím, proč jsem to vravila, ale to je jedno. Come on. Bro, you're okay. Ne. Jakože půjdu to tady, nebo kde? Tady půjdu ještě, wow, bro. Filip! Zase půjdu na letadlo, Filip! protože, já nevím, kde půjdu. Počuješ ma? Wait. A Filip? Dobré, máme to. Dobré, rychle. Jen rychle. Jestli nám to, jo. Jo. FIFO! Budeme 2 dny cestovat, ne? No 2 dny. Čekaj, kolik budeme? 30 hodin budeme cestovat v ráju. Každý to pravěl, když jdeme do Rakouska. Come on. Tak rychle počkáme. Alex! Jsme tady. Alex! Jo. Jo. Alex! Nevíš, proč Oni ma jakože to dvě nepočuje? budou tahle holčina, Laura a Katie budou sedět spolu. Jakože už se sadli, jo? Čeká, dodám hore ještě tašku. Mami, babi, pipiu. A vyletáme. Bum. Čekat. Je to? Si bože, to čo robíš? Až teď. Ty si gay. Filip! Takže oni zaspali, jo? Prostě tohle duo a tohle duo. Yeah, birthday. Jdeme večer. Bro, dejte mi follow, prosím vás. Vím, jsem několik kilo. Mám 12 let, ale jakože nevypadám takhle, já nemůžu za to. Víš, kavo, nevypadám takhle, protože nejím moc masa. Prostě nemůžu chorobu, jo? Já prostě a rastu. prečo som tu? Jen prostě pomalu rastu. Jako prostě nejím zdravý věci. No, jako prostě jím, jo. Ale častěji sladkosti. Ale chvalbu ještě nemám pokazaný zuby, protože nemám. Zase jdeme na příběh. Kam vidíš? Jakože zase ráno, jo. A kúkaj tu, prišuj tu, kokoticho. Ráno! Vystupovat! Vy debile! Jo, no. Nebudu myslet, že bude 1 ráno, jo. Takže jdeme ještě jak kdyby byla noc. Jo, na 30, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Myslím, že čekat, bude 5 hodin. Když si nechce si mi to počítat, jo.
To bude 5 hodin. Vystupovat jsme tady. Kam, proč se mu nedá zasadnout? Wow. Okay. A rychle vystupovat. Right. Rychle vystupovat. Vystupovat. Dobrá, rychle splníme, já ji beru, takhle, světa trojice, normálně je tady ještě čtvorice, jo. Dobrá. A rychle, musíme si nějaký hotel najít. Jo. Bro, yes. Come on. Máme. Už mi byl normální hlas. No, v krku. Moc už ani nemám požádnej, no prostě nádech. Proč? Jako prostě. Kamu neuvěříte, ale mi se to kapoka vypala. To kapoka se mi vypala. A my jsme tady naspět. Jo, kde půjdu se vybytovat, jakože se ještě rozhoduji. Kámo, já jsem tady něco takového našla, tam půjdu. Jako ještě se najíst, protože jsou hladný. Tak nenajíst, to je někoho pláž. Sorry. Tady se dá povedat, že je jako bezdomovec. Jako... Jo, ne, mám vole. Jo, ale kapitán. Čekat. Takhle musím najít. Amaga. Zlatý hovínko. Zlatý hovínko. Já nemůžu tomu věřit. Zavřít. Kámo, já to nemůžu zavřít. Že jsem takhle musím být povykladaný. Teď. Jako se koupat to naspět. Wow. Alex, Máme to. mám len pre teba takú otázku. Môžem sa ťa opýtať za čo? Kámo. Čekat. Počujem ma takto. Hotel. Je tam tý stranu. Si ho, ja tomu pomôžem Jo. jebať, fakt. Si boha. Dobrá. Proč máme na někové pláži? Kokot, fakt do To ani já Ani jeden nevím. kill nemám, ani jeden Ani kill. jo. Ty tak... Ani jo. Všichni Dobrá, si- pojďme naspět. A hotel. Právě. No směrem je. Abo nič, dobre, nič, čau. 75%. Nebude jakože vraj vlevo, ale já to tady nikdy nevidím. Zkusíme jít se kouknout do... Tohle, jo. Ja som chcel... Jako rozhodli se, že budu se ještě tady nekouknout. Nie, ja Vyjde nám žena. Aha. 50. Dobrá. Potom. Dobrá. No, Tady do půjdu? kina, hej, do kina chcem ísť. Ja len, či si by si mi ju nevedel na 2-3 dní nechať, že jaká je, že či je fajná. Kľudne ísť s tými svičami, nemusíš Tak nič tady robiť. taky nepůjdu. Lenže či akože Zabava odskúšať, normálně či to sa mi hledat. nemalo, že- OK, a pôjdeme dnes von? Aha. Dobrá. Nevím, kde půjdu. A ja dobré. Hej, hej, Dobré, něco počkaj, hledám. musíme nastaviť Moc mi- dobrýho. A viete čo, ja nejdem ku vám do party. To tam húk. Hledám a nejdu jakože tohle, jo. Normálne, ja sa tam s ním rozprávam s tým Filipom, ale ten kokot ma nepočuje, bo je piču sa bojím. Dobrá, nevím ještě, kdo přijde. Čekat, pojdu. Dobrá. To máte zajebala, Žej. ty pičus. Proč tady dáme matku a moji bratra?
Dobrá, dveře mám, kamo. Jo, hned. Děkuji. Aj, oni dobře. Zastali tu bránu. Dobrá, teď. Můžete jít. Pokročila. Alex! A oni mi Počkej, Dori, ti jeli toho, že? Hore, jako? Protože jde to nějak takhle. Čekaj, pěkně to tady je. Celkem. Tady ještě jiné postavilo. Takže tady víc jich může spát. Alex! A půjdeme se podívat i hore. Na 2. Alex! Jo, tak bye, zatím. Tam proti, jako pravím bye. Chápu. Ty kokot. Dobrá. Skap do rana. Ano, tvoj. Nech se páči královna. Děkuji. Jdeme to zač. Alex, už ma počuješ dobre, Děkujeme. alebo zle? Silno? Děkujeme. Jdeme to zač. Takže on všude bude dávat. Jo, ty dlžňa. Takže on je takový dlžňový. Ne, on se bude jmenovat Šingel Dlžňový. Dobře, tak pojďme zkouknout. Je to tamhle pěkné. Je to strašidelný, možná jo, možná ne. Pro vás možná jo, pro nás možná ne. Tak já nevím, jak to posouvám. Zaso! More. Co? Budeme to jít, pokročila. Proč vždycky vravíte pokročila? Nevím. Kubo, aký si dávaš haircut? Aký? Tak jsou všechny tady. Já jdu na 2 zkouknout první. Potom půjdu tam víc doleva. Dobře, jsme tady. Je to moc tady strašidelné. A fakt takom. Nelíbí se mi to tady. Ale tady nikdo i takhle nebude. Pamelka prostě nic se tady jiného nedá dělat. No dobré, každý bude dole spát. Dobré, jdu si rychle pozit a potom rozhodnu. Já to je jakože pěkný hotel, ale nevím, možná. Kam čo ste to všetci vy ste dementi? Tohle je pěkný, ale nic jiného se tady nedá dělat. Nebo zkoukat a spát. Oni tady asi často spí. Proto tu není žádná telka, tak nevím. Kamu je... Poďme toto Alexa potom prida, more. Parada. Dobrá. Kubo, Dobrá, jdeme se dál kouknout. koľko stal haircut? Wow, pěkný to tady je. Tady musíme spát, protože tady je taková světa trojice. Wow. Mám ještě vodice. Oh my god. Wow. Já jsem se jen na tohle koukala, že se to dá otevřít, já jsem koukala a tady, wow. Dobrá, já tady spím a vy tady 2 můžete spát, já nevím, jo? Ne, já tady budem sama. Já sama ráda spím. No dobrá. Ok. Dobré, já si jdu. Tady si dávám věci takhle zatáhnout tady. Já jdu. Čo teraz som to išiel povedať, ty hajzel? Ale je to... Dávám si tady tohle brýle a tady jdu spát. Jo, já taky. Tak si dávám věci, jak vždycky. Někde si musím jich dát. Jen ne na mojí hlavě, nemůžou bejt. Tak ten gut môže mi vyúzeť kokot. Ne.
Dobra, jedu dobrou. Kama, proč takhle spí? Aha, jeden na téhle straně a jeden na téhle straně. Tam ma nezabíjajte, keď Proto ten, to kto ma je... zabije, tak je teplý gejoš. Ne, čekat, tohle postal. Jedu zkus Určitě. tady. Už tady nemůže jeden spát. Že oni dvě budu spát. Tahle holčička má. Ahora. Vstávej, nesmestíme se tady, tak ty jdeš ke Katie. No dobrá, jej. Alex, Já jdu na tyhle mám otázku, stranou. som si dal Ja na meno Aldi tyhle. Horvik. Prisahám na Pana Boha. Já Som si jdu. dal meno Aldi Horvik. No, Vadí jď. to? Dobrá. Já jdu Ti tady. prisahám teraz, som si ozvojil. Prisahám ti dal Ježíša Krista, že som si také dal. Čekaj, tohle se dá Aldi zapnout. Horvik, vadí? Píč. Nedá. Neviem. Ale fakt, presne Aldi Horvik. Čisté Aldi Horvik. Vo chvíli, jak dobré ráno. Dobre, dobre. Ráno. Daj mi jeden týždeň sa rozohrám za jeden týždeň a potom môžeme ísť, okej? Stavět. Mister Perik. Stavět jen stavět. Chápete to lidi? Jen stavět musím. Stavět pomalý. Dobrá, stavět. Stavěte. Je dobré, stavím. Jediný jako normální člověk. No tak díky, lásko. Já nemůžu začít, lásko. Čekaj, ještě musím dát ty brýle. Dobrá. Prosím, psát. A jdeme. Jakože šli, jo. Ja sa pýtam Ještě oni si... iného, bo neviem teraz, kto je. Takže jakže oni si teď... No prostě... Takže oni si teď po cestě, jakže něco rozpravit, jo? Tohle co budou, takže rozpravit, jo? Vždycky to, jakže takhle bude, takže... A to si rezal pomáranča, sa ti porezala, či co? Dobré, jakže ta Jessie vraví, jo? Ta skočeravýma vlasma. Radu. Misteru Perik. Takže dobré, taky nevím, kde půjdeme. Teď, jakže vraví ten... Jak se jmenoval? Dobré, dáme tomu Adam. Když se jí takhle jmenoval. Dobré, taky nevím, kde půjdeme. Dobré, půjdeme se... Čo utekáme? Dobré, půjdeme se do... Si mal na uhápe. Tatroch. Ubytovat. Jako ne do Tatroch, bože. Při Tatrach. Nevím, jak jsem to jinak měla povědat. Kubo, Sorry. Dobrá, jsme tady. Já dobrá. OK. A teď jdeme. Tady jsem někdy bydlela. Ale všichni, kteří tady ja si chcem budou někdy, no tak mi ji musí Čakaj, zaplatit. vymením Ajerka a Fakt? ideme. Môžeme, poď. Jo, come on. Jo. Čo to šítke sebe... Takhle to vypadá, jo, nech víte. Jako tady jsou některé skřínky, co jsou tady některé věci, taky tadyhle. Jo? No tohle se mi líbí. Jo? Komoc pěkný. Kopelka. Fuck, man. Tady izba, tady kuchyň, tady ubyvačka. A tohle je venku, jo. Dobrá. Tak budeme se teď rozprávat. Co ten bude dávat? Možná čtvrtý nebo třetí, nevím. Co? Nebudu celý, jo? Protože tenhle příběh teď se jim dá se povídat, když to zaokrouhlím, tak 30 minuty. To doufám stačí, to je asi nejdelší. Je 15:31. Si boha, ja ešte netrafím, to si šikujú. Dobré. Počkaj, urobím jeden lifehack. Dobré,
Tak super. Že jsme byli v Krku, takže prostě musím se jít trochu napít, takže čau. Dajte mi follow. Tohle je největší varování, někdy nebudu taková příběhy. Vy mám to i budete, že či nebudu, protože já vám se mají příběhy nebačí. Jen prostě druhých. Jak já doufám, že vám ty moje videa prostě neskakují někdy, protože chápate. Ja mám. Alex, a nechceš moju klavisku oskúšať? Že ja oskúšam tvoju